Oh, potato. Čo se busák lidí? A máme tady další mapu, já to bohužel. Drive! You failure. We've all lost because of you, Duck Engineer. Proceed. Oh, Takže jak tahle mapa skončí, he's doing something. Thank you. A čo se ty si bonus? Tady stejný. Yeah, if this was Gmod, then the racing would be easier. Fucking shit, shut up, what the fuck? Very good. No. No. Oh. Oh please. Oh no. Oh please no. Oh please no no no. Už to se nemůže. Anyone that makes fun of me, I'll make fun of them. No. No, I'm not Illuminati. Tak jo, to jsme prohráli. I got a sore throat, takže that's why I sound weird. můžeme se hýbat. A jdeme takovým nádherným plánem. Play ball. Nah, I'm not nowhere near those. And I'm nowhere near either of those agents. Co děláš? Nic. Wonderful. You're gonna have to destroy all those Jo. keys now. Určitě. Jsi k tomu nutil, já jsem nechtěl, a ty jsi k tomu nutil. Donutil. Donutil. Ivan. Proč? A je konečně žiješ? Jo, pořád. Já jsem úplně... Já jsem se... Čas, zpěv. Ne, to se nedá. Co? Já jsem byl daleko a to se nedá. Se to otevírá. Co? Jo! To už to někdo přešel? Dělej Spy! To vyhraje Spy versus Spy. A myslíš, že to vyhraje? Modrý nebo červený? Červený, do toho. Já myslím, to ani vůbec nevyhraje. Červený, do toho, Spy! A to není všecko Spy. Hej, ale až bude velké, tak bude dobře řídit auto, ne? Že jo? Ehe. Ne! Sakra, Spy! No, Spy, dělej! Ne, Spy, dělej! Dělej! Tak to jsme vyhráli. Tak pojď. Jo, vyhráli jsme. Tak dáš, podívej se, kde jsou všichni. No? Jaký? Pomoc! Prosím, mamo. Ale nejprve co? Nemůžete, Mami, co? kamošu, asi nemá Skypeu. Pomoc! Pomoc! Boži, jsi plácnu. No. Hej, ale to je divný, jak tam letíš. Že jo? Ale já jsem ztratil víčko, to je problém. Mě nebaví ten začátek. Dobře. Tak ta koule, jak tam vyletí. Daj kołbaskę mocnej. Jezu,
mlíko. Kovle. Já jsem zatím první, ty vogo. Cože? Já jsem zatím první z vás dvou. Fakt jako já, první. Že jsem jako první, že já už jsem venku. Hej, a ten Spy je tež venku. Víš to už, jak jsi tam tak rychle dostal. Hej, normálně, hej, jo, my jsme spolu, hej, ne, to je... Čekej tam na mě venku, prosím. Ne? Jo, Jo, závodí. To je ten Spy, jak jsi o něm mluvil? Je to jen o chlup, kdo vyhraje. Buď chlup nebo chlup. Hej, Duch, chceš, aby mi vyhrál chlup nebo chlup? hej, dívej, to přišel. Hej, dívej se na mě, já jsem scout. A kde seš ty? Já jsem na konci. Já tež. Hej, podívej se, ty tam scout poletí. Jak jsi to udělal? Hej, no, stoupni si na to. Stopni si na to a potom, jak se otočíš, tak se otočíš celým tělem a to normálně se stane. A musíš přitom mají vyskočit. Ty jsi kdo? Tak dělej. Jo, dělej. Jo, vyhrali jsme AK in Macarena. A.K.A. Makarin. Vicky Hrozinka. Vicky Hrozinka. Kde seš? Hrozinko, se bojím, Hrozinko. Hej, ale ten začátek mě vůbec nebaví. Co? Ten začátek je blbý, úplně. Jo, jak tam letí takovhle, to trvá, než tam poletí. Vyhráli jsme! Tak to mě bavilo, já skočím dolů. To nejde. Já chci skočit dolů. Ne, škoda. A nevím, kudy teď mám jít. Tak jo, jdu rovně. Ne, vyhráli jsme. Makaron. My jsme fakt dobří. Že? Jo, hned. Hej, já si tu konečně zahrát, že jo? Co? Hej, to je nuda, že pořád oni umírají. Dobrý, aspoň tenhle je inteligent. Vážně inteligent. Dej konga, tu konga. Já tu tancovat konga. Ne, sakra, mě to nejde tancovat. Já chci rychle tancovat. Kongara, kongara, konga. Kongara, konga. Jo, tančím. Kongara, kongara, kongara. Já! Ty jo. Panikou! Hej, si budu tančit konga, tak je... Ne. No, tancíš kongara. Kongara, kongara. Kongara, kongara, konga. Já nepřestanu nikdy tancovat kongara. Kongara, kongara, konga. Ty vogo. Ty jsi umřel? Jo. Jedu za tebou. Proč jsi umřel? Já mám novou zbraň. Co? Ona se jmenuje Heforce a Nuty Ture. Force a mám... No na skauta. Force, no, tak to je blbá úplně. Není. Já mám i soda poprvé, já mám všechny kromě jedný. Ona je, hej kámo, víš jak je ona dobrá? Na Saxton Hela. Jo no. A ještětkýrá plus jeden skok, chápeš to? A když střelíš pod sebe, tak to jde. No však, že jo. Jo! Hej, ten bude furt minigame, že jo? Autiška. To se děje, já to zkusím, já teď úplně rychle pojedu, jo? Rychle! A teď. Nakonec vyskočí a s tím panáčkem musí ohnout. No teď to bylo úplně super. Já mám sklenici mléka.